Vracíme se na počátek 17. století, kdy Voticím vládl rod Kaplířů ze Sulevic. Eva Kaplířová, manželka Kašpra Kaplíře, kupuje Votice v roce 1604 a potvrzuje městu všechny městské výsady. Po její smrti roku 1618 se stává Kašpar Kaplíř zemským písařem a Votice předává svému příbuznému Pavlu Osterskému Kaplířovi ze Sulevic. Tito vysoce postavení šlechtici roku 1618 rozpoutají největší povstání českých stavů proti císaři za dosavadní habsburské vlády v Čechách. Dva královští místodržící a jejich písař byli svrženi z oken Pražského hradu. Právě proběhla pražská defenestrace a sulevičtí byli u toho. V českých zemích napětí stoupá. Společnost se radikalizuje a lid žije v nejistotě. I na votické popraviště se dostává spousta nevinných lidí. Lid, tyto ženy byly obžalovány z čarodějnictví. Ke všem činům se doznali a proto na nich bude vykonán trest smrti oběšením. Nechte nás být! My nic neudělali! Popravčí, vykonej svoji povinnost! Vy chátra! Za naší smrt se budete smažit pekla, já vás proklínám! Prokletí. Takových už jsme tady měli. Ale boží vůle byla vykonána. Vítej zpět, Pavle. Co se to na zámku děje? Nemám dobré zprávy. Kašpara Kaplíře zajali. Proč by věznili svého písaře? Má to prý co dočinění s řečmi proti císaři. Měl bych se tudíž vydat do Prahy a pokusit se mu pomoct. Zadrž, můj synu. Neměl bys tak činit. Čeká tě tam zlý osud. Pravda. Není radno zahrávat si s ohněm. Vše by se mělo lépe připravit a měl bych se dohodnout i se svými druhy. S Bohem a děkuji, otče. Jarbeš, pst, co bych to neřekl? Ztrácíme veškerá práva a prostý lid žije v bídě. A to mě sedí pomatenec. To už teda on nejde. Tohle byla poslední kapka. Za 10 dní vyrazíme do Prahy. Vyhlásíme veřejný odpor habsburské vládě a jejímu císaři. Pak nás budou chtít zajímat. Mám ale pár dobrých přátel, kteří nás podpoří. Do večera obsadíme Vyšehrad. A až nebude nikdo nic čekat.
Pavle Osterský, jsi zatčen. Tvůj majetek propadne císaři a ty, Katu, chlapi, jdem si pro něj! Pavle, to jsem já, Josef. Jsou pryč, pojďme. Pojď za mnou, Pavle. Oče, ve sklepě nás ale brzy najdou. Ze sklepa byla vyhloubena tajná chodba. Dostaneš se za město. Jak to, že jsem o ní nevěděl dříve? Nebylo toho zapotřebí. Běž a na polském vrchu počkej poblíž popraviště. Až vojáci odjedou, pošlu pro tebe. Děkuji za vše, oče. Vyraž, není času na zbyt. Kde je? Bůh je v každém z nás, můj synu. Nehrej si se mnou. Chceš mi vyhrožovat v chrámu, páně? Tady jste na boží půdě. Odejděte a modlete se. Snad Bůh vaše duše ještě přijme. Ještě jednou prohledáme zámek. Jdeme! Ty jsi Marek, viď? Ano, otče. Rád se touláš. Poslyš, vaše rodina na tom není zrovna dobře. Chtěl bys si vydělat tolar? Výborně. Dojdi k procházkům pro koně a doveď ho na polský vrch. Ale nikdo tě přitom nesmí vidět. A k tomu koni přilož tento dopis. Ano, otče. Výborně, tady je ten tolar. A pospěš, ať to stíhneš do setmění. Už je vojsko pryč? Pavle, právě mi dorazila zdrcující zpráva z Prahy. Povstání bylo potlačeno a na staroměstském rinku byl popraven Kašpar Kaplíř. Celkem zemřelo rukou kata 27 významných českých pánů. Vojsko tě zde hledá, aby se stal 28. popraveným. V zemích českých už pro tebe není bezpečno. Odeber se ve vší tajnosti do horních sas a vyhledej bratra Infelda. Doprovázej tě Bůh. Však já se jednou vrátím.
Pavel Osterský, kaplíř ze Sulevic, se do českých zemí přece jen vrátil. Za 10 let jako důstojník saských vojsk nakrátko vpadl do Prahy a právě on sněl hlavy 27 popravených, které byly po celou dobu naraženy pro výstrahu na staroměstské mostecké věži. Sulevičtí v této době ztratili veškeré výsady a majetek jim byl zkonfiskován. Svou slávu tak obětovali neúspěšnému povstání. Úpadek českých zemí ale pokračoval dále. Vleklá a rozsáhlá válka způsobila značný úbytek obyvatelstva na zasažených územích. Počet obyvatel tu poklesl o 1/3. Votice byly poznamenány drancujícími vojsky Sasů, poté Švédů, ale i císařskými. V městě i ve vesnicích stály mnohé domy a statky opuštěné a pusté. Pole a luka ležela ladem, zarůstala lesem. K vzdělání jich nedostávalo se lidu i dobytka a mezi lidem panoval největší nedostatek a bída, z čehož povstal veliký hlad a mor. Zdá se, že prokletí votických popravených bylo naplněno. Thank you.